Ona ta válka na Ukrajině je fakt strašná věc, protože podle nových vlastně zveřejněných věcí od amerických seriózních médií, jako je CNN a myslím i New York Times, tak vlastně se ukazuje, že od září 22 do konce roku 22 opravdu Rusové velmi vážně uvažovali, že hodí atomovku na Ukrajinu. Jo, nějakou taktickou nebo normálně menší. Když vlastně se jim na frontě nedařilo, tak o tom fakt reálně uvažovali a bylo to prý 50 na 50. Takže Američané se na to velice vážně připravovali a ten, kdo vlastně zachránil Evropu a zejména Ukrajinu, ale vlastně i nás, hodně Evropu, před totální destabilizací a totálním průserem byla asi Čína. Zejména veřejná vystoupení čínského prezidenta Xi Jinpinga, Xi Jinpinga, čtenočesky, kdy vlastně řekl, že to je pro něho opravdu red line, použití jaderný atomové bomby. Ono to mluvil Putin, když řekl, že už tady takový precedens máme, máme tady Hirošimu Nagasaki, tím naznačoval, že by to mohl hodit na nějaký ukrajinský město, což by byl velký fakt průser. A tím jako zastrašit, odstrašit a tak. Takže když profesor Hořejší na podzim 22 v ateliéru PV9 o tom mluvil a varoval předtím spolu s Matějem Stropnickým a Janem Kavanem, tak měli pravdu, jo. Ono opravdu to hrozilo, ta eskalace byla fakt jako řádná a pořádná, jo. Takže když jsem já mluvil už vlastně od února, od konce února a března 22, kdy ta invaze začala na konci února 22, když jsem mluvil o tom, že naléhavě potřeba jednat s Putinem a udělat kompromis územní ústupky, tak to byla pravda. Jenomže jak to teď by mělo vypadat, že jo? Protože Putin je absolutně nedůvěryhodný, samozřejmě podrazák, který lže opakovaně a nedá se mu věřit. Ono by to chtělo dát mu třeba těch 20% Ukrajiny a zbytek 80% prostě, aby bylo neutrální, ale mělo, jak radí Karel Jandejsek, exkluzivní smlouvu, výlučnou smlouvu s NATO, že teda není členskou zemí NATO, armáda Ukrajiny nepatří do armád NATO, ale že v případě napadení Ukrajiny, tedy té zbývající, těch 80% Ukrajiny, nebo třeba 75% Ukrajiny, jak ti Rusové postupují, tak to bude za chvilku stále míň, tak ta zbývající prostě Ukrajina v případě napadení od kohokoliv, míněno je hlavně samozřejmě Putinovo Rusko nebo Ruská federace, i po Putinově případné smrti, tak při napadení Ukrajiny jí přijde na to na pomoc, přispěchá jí na pomoc jako jakémukoliv jinému členskému státu NATO. Takže vlastně nebylo by členem NATO Ukrajina, bylo by to je třeba garantováno v ústavě, jak chtěl Putin, že se nestane členem NATO, ale bude mít exkluzivní smlouvu s NATO, že v případě napadení prostě jí na to přijde na pomoc stejně jako jakémukoliv jinému členskému státu NATO. Což by bylo jako dobrý pro Ukrajinu. Teď je otázka, jestli by na to Putin přistoupil. Každopádně by se mělo jednat. On, pokud vím, tak ty poslední jednání byly v květnu 22 v Istanbulu, v Turecku a tam to bylo hodně o tom, nebo ty požadavky podle Dmitrie Peskova byly, že Ukrajina nesmí být v NATO a v EU, pak možná EU i povolili, a musí jakoby uznat mezinárodně se, že Donbas, tedy Luhanská a Doněcká separatistická republika, teď už je jich i víc, jo, teď je myslím nějaká Záporožská a Chersonská, jestli se nepletu, a Krym samozřejmě, jsou teda součástí Ruska, nebo jsou prostě mimo Ukrajinu. A garancí za to teda by byl klid, no. Teď víme, že Putin to opakovaně porušil, že prostě vzal si z Gruzie, že jo, Jižní Osetii a Abcházii, vzal si potom Krym, potom si vzal i tu Doněckou a Luhanskou separatistickou republiku. Pak byly ty Minské dohody uzavřeny 2015. Oni je porušovali obě strany. Obě strany je porušovali. Ukrajina pak ze Zelenského chtěla být součástí NATO, ale NATO k tomu bylo velmi zdráhavé. Určitě ne v krátkodobém horizontu, nechtělo přijmout Ukrajinu, asi ani ve střednědobém. Byly tam rozdíly mezi členy NATO, jestli přijmout Ukrajinu nebo ne, a na to nějak jako neplánovalo, jako že by to opravdu bylo na pořadu dne. Byly to takové jako vágní přísliby Ukrajině. Přesto Putin zaútočil na Ukrajinu. Jo? To znamená, tam v podstatě to bylo fakt nevyprovokovaný. Tam to nebylo o tom, že už by fakt běžely hovory o tom, že teda Ukrajina bude co by dopřenem na to. Tak to není. Jo? Putin vlastně zaútočil na Ukrajinu, protože to je šílenec a imperialista, který chce obnovit carské impérium nebo Imperium SSR, tedy Sovětského svazu socialistických republik. No a určitě i teď by se mělo jednat. Rusové na frontě posilují. Ten loňský rok vlastně pro Ukrajinu nebyl dobrý, ani letošní.
Ukrajina to dobře odrazila vlastně na jaře 22 a po celý ten rok 22 se jí to zlepšovalo. Byla dobrá a právě proto Rusové uvažovali, že hodí tam atomovku. Jo. Teď naopak se to obrátilo, ta protiofenzíva z loňského roku v roce 23 neuspěla, ukrajinská. A Zelenský o tom kecal, že to prostě vlastně o tom lhal, dělal PR, jak jsou úspěšní, což nebyli Ukrajinci vůbec na frontě. Potom do toho pravděpodobně ten Zálužný, podle teda vyšetřování investigativního Der Spiegel, což je prestižní německý týdeník, a Wall Street Journal, což jsou prestižní americké noviny, tak se zdá, že vlastně Zálužný zničil Nord Stream, což a i Nord Stream 2, což je teda totálně nevděčný, protože my jim pomáháme Ukrajincům a oni tam vlastně zničili plynovod vlastně do Německa a do Evropy. Plynovody, to jsou opravdu investice za miliardy, jo. To jsou obrovské investice. A nedá se to v podstatě už opravit pořádně, jo. Zničili to asi oni, Ukrajinci, protože samozřejmě chtěli oslabit Putina, ale tím oslabili i nás, jo. Teďka vlastně konkrétně německá ekonomika jde do prdele, je v krizi, protože už nemají levný plyn z Ruska. Naopak se líbí daří Číně, Indii, protože mají levný plyn z Ruska. Takže hned si našli odbytiště Rusové, místo Evropy je to Čína, Indie. A díky tomu, že se daří hůř jako německé ekonomice, která už nemá levný ruský plyn, tak se pak daří hůř i české ekonomice, která je vyloženě závislá na té německé samozřejmě. Takže geopoliticky je to nestabilní, teď si teda vyhraje Trump, což se zdá pravděpodobnější než Biden, teď má preferencích to má víc, tak potom samozřejmě pruser, protože ta odstrašující síla na to se zeslabí, když on opakovaně říkal, že se na nás v podstatě vysadí, když nebudeme dávat aspoň ty 2% na obranu, ale i tak, jako, že řekl, ještě když byl prezidentem v tom předchozím funkčním období, tak tam řekl nějakým vysokým komisařům Evropské unie, že v případě, že nás jako Putin napadne, že nám nepomůže. Jo. Takže opravdu je to dost problém pro Evropu, když ta Amerika se na nás jako začíná vysrávat. Samozřejmě Biden ne, jo, jenomže Biden nebude třeba zvolený, asi nebude, nebo zatím se zdá, že nebude spíš zvolen. To se ještě může samozřejmě změnit. Máme tady teprve březen a tohle je jako listopad, jo, kdy budou ty americké volby. Tam se ještě může stát spoustu věcí. Biden může umřít, Trump může mít nějaký fakt extrémní skandály, které budou vadit už i dokonce Trumpovým voličům. Jinak na Trumpovi a na Brexitu a těchto věcech je vidět, jak ta demokracie sama taky často nestačí. A že ty lidi jsou prostě blbí a demokracie, demokratické volby jsou vlastně volby většinového voliče, což je vlastně často kákáč a hlupák. Konvenční konformista, konzervativní, prostě maloměšťáček, prostě plebejec, který tomu nerozumí, nevzdělaný idiot. A vlastně slova těch nevzdělaných idiotů určují tu politiku. Proto jsme tady měli vždycky Klauze a Mečiara, protože je volili ty nevzdělaní idioti samozřejmě. No a takhle viděno, vlastně z tohoto úhlu pohledu viděno, my vidíme, že, že je problém, že Ukrajina a Západ obecně nechtějí jednat s Putinem. Oni mu nevěří, jo? On je nedůvěryhodný, velmi nevěrohodný partner, neseriózní, je to lhář, podvodník, opakovaně ty dohody porušoval, ano. Ale diktátorovi se neustupuje, ale když má jaderné zbraně, tak je to problém. Já jsem na to upozorňoval v tom roce 22, ale samozřejmě můj hlas nic neznamená, pak mi ještě YouTube smazal kanál v lednu 23. Upozorňuje na to profesor Václav Hořejší, imunolog, taky vlastně tím nic nezmění, že jo, podepsal jsem i tu chcimírovskou, vlastně byl jsem jeden z prvosignatářů. Nic to nezměnilo. Samozřejmě tam byla naivní jedna věc, tam měli naivní jednu věc, ti v této petici, ten Matěj Stropnický a Hořejší, a to sice to, že chtěli hned okamžitě ukončit dodávky zbraní Ukrajině, což je samozřejmě nesmysl, protože Ukrajina by hned padla, ale spíš šlo o to okamžitě začít jednat s Putinem, o kompromisu, o územních ústupcích, prostě vyjednávat hned, jo. Ale ne hned ukončit dodávání zbraní, to samozřejmě ne, protože to by bylo jednostranné vlastně ukončení války, tam je potřeba se domluvit, sednout k jednacímu stolu a udělat třeba nějaký příměří na několik týdnů, když by to ale chtěli obě strany. Nemůže jenom Západ to udělat, jo? Protože jinak by Ukrajina v podstatě okamžitě padla. Rusové by toho využili a místo jednání, když by jenom Ukrajina neměla zbraně, munici, tak by do ní vlítli ještě víc, co chtěli i v původně, jo? V tom únoru březnu 22 chtěli právě
zabít Zelenského, obsadit během pár dní Blitzkriegem Kyjev a sesadit vládu a dosadit nějakou loutkovou proruskou vládu. Něco jako byl předtím ten proruský prezident za toho Majdanu, což byl, že jo. Před Zelenským byl Porošenko a předtím byl právě ten Janukovič, jo, který byl proruský, byl zvolený legálně, demokraticky, ale slíbil, že udělá smlouvu s Evropou, s Evropskou unií, ale Putin ho přesvědčil s nátlakem a za levnej, za asi i korupcí, úplatkem a za levnou ruskou ropu a zejména plyn, aby to nedělal, tak se ty lidi v Kyjevě nasrali, udělali Majdan. Samozřejmě ten Majdan byl jako demokratický hnutí, ale nebyl inscenovaný CIA a Amerikou, jak si myslí, jako proruští trolové. Takže bych chtěl nějakou takovou jako Janukovičovu vládu, něco v tom smyslu, proruskou, loutkovou v podstatě, instalovanou jenom, jako instalatéry Rusy. To se jim nepovedlo, ten Blitzkrieg se jim nepovedl, jak se povedl Hitlerovi z Francií a ano, hlavně z Francií, tak to se nepovedl. Vidíte, tak dlouhá byla první světová válka mezi Francií a Německem, tak dlouho se táhla zákopová válka a potom za druhé světové války to bylo během pár dní tím Blitzkriegem a Němci rozdupali Francouze během chvilky. No, to je právě zajímavý, jo, že vlastně ta první světová, ty Němci to nesli úkorně, že vlastně porážka, přitom se cítili silnější a potom v tom Blitzkriegu se ukázalo, že silnější teda byli potom, že hrozně vyrostli ekonomicky za Hitlerova vedení, bohužel. Ta válečná vojenská ekonomika je často prospěšná pro tu ekonomiku celkovou. Teď se to ukazuje i s tím Putinem, bohužel, no, že ta jeho válečná vojenská ekonomika a to dokáže dobře obcházet sankce, má růst HDP, daří se jim Rusákům dobře, jo. Ta válka je vlastně pro ten stát často bohužel dobrá, což se ví, jako jo. Ale není dobrá pro lidi, tak kupní síla jim klesá, ale hlavně není dobrá pro jejich životy, že umírají, že na té frontě a tak, no. No ale vidíte, tak Čína nám pomohla, čínský prezident Xi Jinping, že vlastně jeho veřejná prohlášení, že opravdu jestli použije atomovou bombu Putin na Ukrajině, tak to je pro Čínu red line a Putin si nemohl dovolit ztratit klíčového spojence, partnera Čínu. A my si totiž tlačili na Čínu a na Indii, aby odstrašovali Putina, aby nepoužil tu atomovku. Jo? Opravdu se na to připravovali, bylo to 50 na 50 a byla to vlastně nejvážnější jaderná krize od roku 1962, tedy od karibské kubánské krize za Kennedyho. To byla druhá nejvážnější vlastně opravdu jaderná atomová krize. Ani jsme to pořádně nevěděli, no já jsem to tušil, proto jsem na to dělal hodně videa. A tady RPV9 právě k tomu měl, říkám, panelovou diskuzi Václav Hořejší, Matěj Stropnický a Jan Kavan. A já jsem to trošku zorganizoval společně s Petrou Prokšenovou, vedoucí ateliéru. Natáčel jsem to a sám jsem tomu dělal x videí a předtím i rozhovory s Václavem Hořejším na toto téma, kde jsem se optal na tyhle věci. Jsem s ním do značné míry souhlasil, jen říkám, nesouhlasil jsem, to jsem považoval za naivní. Jakože a tím se oni odkopali, že tam dali tohle, tak se diskreditovali u těch jakoby, hodně pravičáků a vlastně skoro u všech se diskreditovali jako chcimírové, naivní pacifisti, že teda řekli, tak ukončíme okamžitě dodávky zbraní Ukrajině, což je samozřejmě naivní pacifismus, nerealistický. Ale chtělo to začít okamžitě jednat, vyjednávat o kompromisu, jo. Za územní ústupky, co nám dá Putin, tak, aby garantoval bezpečnost Ukrajině. Samozřejmě nejlepší by bylo, kdyby ten zbytek Ukrajiny, těch 80 nebo 70% Ukrajiny, šlo do NATO. To by byla největší garance bezpečnosti, ale to Putin asi nebude chtít. Tak ten Karel Jandejsek vymyslel druhou, jakoby trochu už slabší variantu, ústupkovou, že teda Ukrajina v NATO nebude, bude to neutrální stát, bude mít armádu neutrální, nebude v NATO, ale bude mít exkluzivní výlučnou smlouvu s NATO, že v případě napadení Ukrajiny jí na to přijde na pomoc úplně stejně jako jakémukoliv jinému členskému státu nebo zemi NATO. Takže ten článek 5 tam mít bude ta Ukrajina, ale nebude členem NATO. Tak to by bylo ideální, ale jestli na to Putin by přistoupil, samozřejmě spíš třeba ne, teď když má úspěchy na frontě, třeba by na to přistoupil v tom roce 22, jo, na podzim, nebo i právě v tom květnu 22. Ale to prostě nechtěli, to Ukrajinci se si věřili hodně, že teda to dobydou zpátky všechno, včetně Krymu a celý Donbas, což teď se ukázalo jako velice nerealistické, protože jenom se ukazuje početní převaha, lidská převaha Rusů, kdy mají částečnou mobilizaci a budou mobilizovat asi i dál. Teď možná ten teroristický útok v Moskvě využijí vlastně propaganda proti ještě Ukrajině, byť je to pravděpodobně nesmysl a Ukrajina za to asi nemůže.
I když nevíme nikdy jistě, ten Nord Stream taky jsme nevěděli a teď se zdá, že to Ukrajinci fakt mohli a že vlastně nás trošku podrazili jako spojence a bylo to mimořádně nevděčné od nich. Ale oni chtěli prostě oslabit Putina a už dlouhodobě je sral Nord Stream 2 a i Nord Stream 1, protože jim vyhovovalo, že ty plynovody šly přes ukrajinský území a dostávali za to tučný penál, tučný prachy, transitní poplatek za transit, za to, že tam ten plyn vlastně se převážel, že se tam přesouval. No a je to složitá jako situace. Jo. Samozřejmě podstatnější je umělá inteligence a soupeření mezi USA a Čínou. Ale kdyby prostě Putin hodil na nějaký ukrajinský město, nebo by nemusel jít ani úplně o město, ale nějakou oblast prostě taktickou nebo menší jadernou atomovou bombu, zbraň, střelu, raketu, tak samozřejmě by to hodně destabilizovalo tady to všechno. Jo. Došlo by k velké destabilizaci Evropy, jo. Evropské ekonomiky, jo. Byl by chaos, byl by prostě strach, hrůza, byl by strach z atomu, z jádra, plus ten radioaktivní oblak, mrak spad, jo. Museli bychom, by se vykupoval jod, ty jod, tak to si, možná jsme si měli koupit v tom roce 22. Jo, tak já jsem tohle jako predikoval a neudělal jsem to. Stejně jako s tím covidem jsem si měl dřív koupit roušky a respirátory, ještě předtím, než tady byla ta panika v tom únoru březnu 2020, že jo. A podobně jsem v roce 2022 si měl koupit předem ty jodové tablety, které pak by byly vykoupeny samozřejmě, když by opravdu hodil Putin tu atomovku na Ukrajinu a byly by vykoupeny a byly by předražený. A byly by pod pultovky a na černým šedým trhu. Takže takhle, no. Takže ano, Minské dohody byly porušovány, ale z obou stran. Minské dohody z roku 2015. Ta agrese Ruska byla v podstatě nevyprovokovaná. Samozřejmě Ukrajinci usilovali o to, Zelenský usiloval o to být v NATO. Ale NATO rozhodně v brzké době neplánovalo přijmout Ukrajinu. Neplánovalo prostě. Byl tam rozpor mezi členy, jestli přijmout, nepřijmout Ukrajinu a nebylo to prostě na pořadu dne úplně. Nebylo to tak, že prostě Putin tam vtrhl, protože opravdu už velmi hrozilo, že Ukrajina půjde do NATO. Putin tam vtrhl, protože je starý paranoik a protože je imperialista a nacionalista. Že? Nakonec on nechává často umírat na Ukrajině ty etnické menšiny, protože chce ještě víc homogenizovat rasově, že jo, ty čistý Rusy. A naopak vlastně ty etnické menšiny nějaký z Tadžikistánu a Kyrgyzstánu, a ne, to možná není součástí Ruska, sorry, ale Čečensko a tak, prostě ty minority, chce tam nechat pochcípat klidně, že jo. Na ukrajinské frontě. Oni to taky často dělali, že je nechávali opravdu jako potravu ne pro děla, ale pro střelu, aby si vystříleli Ukrajinci munici, tak tam nechávali tyhle ty minority jako vystřílet jako živý štíty, aby si tam vystříleli munici a pak neměli munici, protože fakt problém je munice, což si uvědomil i generál prezident Petr Pavel, že teda teď ta iniciativa česká pomohla dost Ukrajině v té munici. Nejde jenom o zbraně, ale chce toto střelivo, že jo, ty kulky. A oni nechali takhle vystřídat ty menšiny, jako Rusové, Putin, použili je vlastně jenom jako terče, aby si Ukrajinci vystřídali svoji munici a potom tam, když teda vystřídali zároveň jejich menšiny a tím se zbavili menšin Rusové, tak pak tam nastoupili ti áriští Rusové a šli tam vystřídat ty Ukrajince. No a s tím, že teda řečeno ještě dál, jak to bude dál, no? Ta válka je dlouhá, on třeba Votava se tam taky splet, mi říkal před rokem, že už v téhle době, před více než rokem, že za rok už prostě ekonomika Ruska půjde do prdele, že se vyčerpá, tak to se nestalo, jo? Ta Votavová predikce v tomhle se teda opravdu nenaplnila, jo? Vemte si, kdyby fakt hodil tu atomovku, tak to fakt bude velká inflace a velký ekonomický kolaps a hrůza a děs lidí, panika, jo, to by bylo fakt psycho, jo. Takhle si furt lidi říkají, že to je daleko, že to je až na Ukrajině, že to je ještě mezi náma a Ukrajinou ještě celá Morava se Slezskem a ještě celý Slovensko, včetně východního Slovenska a ještě celá západní Ukrajina, kde se v podstatě taky neválčí a ještě celá střední Ukrajina, kde se taky skoro neválčí a až pak je ta východní Ukrajina, kde se teda válčí a to je tak daleko, že nám to může být uprdele, jo. A že nás chrání na to zejména, že jo, ten článek 5, což je pravda, ale taky to není zcela úplně bezpečný. A pak si říkáme, no kdyby ten Putin šel, tak nepůjde hnedka na nás, ale půjde nejdříve na
Po Baltí, Estonsko, Lotyšsko, Litvu, bude potom třeba na Polsko a na Slovensko až pak na nás, jo. Tak Slovensko by s Českem vzal asi zároveň, když tak už, ale prostě ten konflikt hrozí docela, no. Je to už konflikt, je to taková zákopová válka. Trochu jako zamrzlej konflikt, patová situace, ale už začínají Rusové přebírat iniciativu a chtělo by to jednat, než budou ještě úspěšnější a už pak nebudou oni chtít jednat, jo. Jako předtím nechtěli jednat Ukrajinci, protože se jim dařilo v tom roce 22 a Rusové pak zvažovali na ně hodit atomovku, tak teďka nebudou chtít jednat zase naopak Rusové, ale zase tak nehrozí bezprostřední atomovka, jo. Protože když Rusové mají úspěch i v konvenční válce, tak nemají důvod vlastně použít atomovku, že? Když mají úspěch i v té konvenční formě války. No, situace je těžká. Bo těžká, no. Je to úplně zbytečná válka, jo. Ten Putin je totální magor, idiot, samozřejmě, no. Druhá věc, kdybychom možná víc naslouchali jeho paranoje a řekli, že teda Ukrajina do NATO zatím nevstoupí, nebo určitě nevstoupí, tak možná by to neudělal, jo. Jemu šlo hodně o to NATO, on se prostě bojí toho západu, toho NATO. Připadá si, že je vlastně v koutě, že to na toho obkličuje, že ty země vstupují jedna za druhou do NATO. Ale vlastně si moc nepomohl, protože díky té invazi vstoupilo do NATO teď i Švédsko a Finsko, které by tam jinak nevstoupili. Že zejména Finsko má dlouhé hranice s Ruskem. Jsem chtěl říct se Sovětským svazem, tak ne se Sovětským svazem, ale s Ruskem. Takže začalo bát, když vidělo, že i Ukrajina vlastně, že na ní Putin prostě vstoupil, že mu nestačilo to, že má Krym, že má Doněckou a Luhanskou separatistickou republiku, že mu to nestačilo, chtěl víc. Prostě imperialista klasický, násilník, agresor, že? Expanzionista. Je to problém, že jo? Je to problém. Problémek.